Takže čusák, busák lidi, já jsem Kostlivec LP. Proč říkám Kostlivec LP? Změnil jsem si jméno herský z Tomasiona na Kostlivec LP. Chtěl jsem prostě začít na serverech od začátku. Ale dnes tu mám sebou hosta a tím je Thomas Egg. Já jsem Nextnord12CZ a proč Nextnord12? Protože jsem se taky přejmenoval s Tomasionem. Ej! A dnes budeme hrát Skywars. No. Jo. Takže na hvězdičku klikneme za 3, 2, 1, teď. Ne. A Tome, ale tak se nediv, že máš míň korun. A proč? Jsme jiný postavy. Jo a jo, no. Takže na hvězdičku klikáme za 3, 2, 1, teď. Ne. OK, no. Tak zkusíme do portálu. OK. To jsme tak dlouho neskákali. Takže 3, 2, 1, teď. Jo. Jo, super. A lidi, když tak tady se dají dávat kity příkazem lomeno kit a já si dám asi normálního. Já mám toho nejlepšího, jakýho můžu mít. A kámo, já mám ten největší ostrov. Dobře. Jinak lidi, oni jsou pak jen normální ostrovy a já mám ten největší, kde mám 4 čestky a oni ostatní mají jen 2. Jo, luk a šípy! Ty co máš? Já mám 3 šípy, já ti můžu dát. Já 6 šípů a ještě budu mít víc, si myslím. Iron Match, to začíná dobře. Kámo, ke mně zastaví MVP, ne. Dělám si srandu. Ne, nedělám. GG. Ježi, no ty tam máš. Kámo, nie. A má kit Lukare. No tak lidi, já se jdu zabít, protože já... Ne, nezabíjej se. Nezabíjej se. Nebo akorát z hlínu. No tak jako musím rychle doprostřed. Nezabíjej se, já si věřím, že ho killnu v klidu. Killneš ho? Ne, lidi, on mě někdo se střelil. Kámo, on nespadl. Někdo se střelil. Lidi, teď... Já ho zabil! Ty to zabil? Jo! Tak se neposer. Jo! To mi svěřil osud. Už to jsme 4. OK, mě někdo schodil lukem. Tak já se úplně bojím mít do prostředka. Jako radši nechoď. Ne, já jdu, mě je jedno, že umřu. Ale bojím se, že to nebude jedno fanouškům. Jako, ty co? Hej, kam se stavíš? Kam si myslíš jako, že se stavíš? A ty to samý. Jeden je dole. Jako, přeze mě jen tak někdo neprojde, jako, jestli si to myslíte. Jinak dnes je 6.6. 28 hodin a 44 minut. 8:45 teďka, přesně. A jsme první v prostředku a tady jen tohle zbývá porazit a vyhráli jsme. Takže easy. Vyhráli jsme arenku. Naše první vyhraná arenka za Kostlivce LP. Hej, to
Tome, počkej, si vydá arenku. Yeah. OK, no, tak pojď skočit. OK, jdu k portálu. 3, 2, 1, teď. Jo. Jo, jsme. Tak já si zase dám klasický, ten normální koženáč, protože mě za něj hraje nejlíp asi za tou koženáč. Kámo, my jsme od sebe od 3 hráče. No tak blbý. Děláte si srandu. Já mám Iron Chestplate a Iron Kalhoty. Dobré ty. Jako ty si myslíš, že jdeš kam? Pápa! Hej, dobře ty. Protože prutem, že ho v klidu sundám, že jo? Pohoda. Prutem, jo. Kámo, tak sejdeme se vprostřed, já už tam budu. Tak jako já se tam budu stavět. Já už tam jsem. Jo, Iron Match. OK, tak já jdu tam taky. Počkej, nestav Ale bohužel ten prostředek mám asi nejdál. Ne, nestav se tam. Dík tam tomu. Tam. Jo. A vykill si ho a já se tam za tebou jdu už. Já ti jdu helpnout. Počkej na mě, já ti pomůžu. Hej, bude down lidi. Jo, dobře ty. Pojď ke mně. Hej, já ti dám pod sem, já ti dám věci. Ne, pojď za mnou, půjdeme do prostředka. Já ti dám ty věci. Jo. Já ti dám věci. Dej mi Iron kalhoty. To mám. No a to je všechno. A ty máš Iron Match? Já mám, no. Kámo, já měl lagy a mohlo být po mně. Že mi to samo skákalo, už jsem málem byl dole. Tak takový fail, ne, kdyby si spadl. To bych nemohl. Oh, já spadl do lávy. Fuj. Jsi dead? Ne, naštěstí ne, ale vidím toho posledního, který je proti nám. Jo. Ale lidi, tahle arenka vypadá dobře. Jo. Oh, nice, GG. Jo, mám na meči ostrost. A ty si myslíš... Asi taky. Kámo, oh, nice. To nevypadá pro mě dobře. Kámo, já potřebuju help střed, ale rychle. Já už tu jsem. Jo. Ne, Tome, ne, please. Ne, nezabijej mě. Nebo já se chci naenchantovat. Právě, já taky. Ty máš lepší brnění. Bože, mě padl Bane's Arthropus. Jo. No tak jako, tak jo, to mě úplně Mě ostrost 1. Hej, co je vlastně Bane's Arthropus? To je na pavouky. Jest, ale na brnění mi padla obrana. No, to mám na 2. A na jednom, na 2. No tak, Do sebe? tak jdeme, Počkej. tak to odstartujem. 3, 2, 1, teď.
Jako myslíš, že já to nemám? Tak jako mě to je úplně jedno, mě to nic neví. Útok! Jako myslíš, že tím mi něco ubereš, jo? No já tě chci schodit. Wow! Hej, dobře ty! Hele, trefil jsem se do těba, jo, tak buď ticho. Hop! Trefa! Hej! Haha, kam ses to propad, pane? Jsem já versus Tomasek. Kdo z koho? Tak si pojď, jak chceš, mi to je jedno. Hej, kam jsi zmizel? On neví, kde jsem! Jo, tamhle seš, už tě vidím. Jsi dobrý. Tam je spawner! Já vím, no. Hej, myslíš, že mě tímhle dáš jako? Počkej, what? Tam je spawner? Jo! Kolik jsi... Já tě dal! Kolik jsi měl? 2 hápka! Ty si děláš srandu. Jo! Já tě úplně dorazil! Tak jakože ten další? Jo, počkej, ale až v druhém dílu. Takže my se s váma pro tento další díl z miniher loučíme a hned teďka půjdeme natočit další díl z miniher, takže zatím čau! Čus.